reklamaci. Haló, slečno. Co myslíte tou slečnou? Omlouvám se, mám rýmu. Mám tu reklamaci. Promiňte, ale právě máme polední pauzu. To nevadí, hochu. Chci reklamovat tady toho papouška, zakoupeného před půl hodinou v tomto krámě. Ano, šmolka norská. Co mu je? Řeknu vám, co mu je. Je mrtvý, to mu je. Ne, to si jen tak hoví. Poslyšte, chlapče, mrtvého papouška poznám na první pohled. Zrovna jednoho vidím. Ne, pane, není mrtvý, on si jen tak hoví. Hoví? Pozoruhodný pták, šmolka norská, nádherně opařen, že? Opařený sem nepleťte, je mrtvý jak kos. Ne, jen si hoví. Jestli si hoví, tak ho vzbudíme. Poli! Vzbuď se, dostaneš si pijevou kostičku, holka. Poli! Teď se pohnul. Ne, to vy jste strčil do klece. Já ne, ale ano. Polinko, vstávat. Polinko, toto je u mě mrtvý papoušek. Ne, je jen omráčený. Poslyšte, hochu, už to mám tak akorát. Ten papoušek skonal. A když jsem ho ani ne před půl hodinou kupoval, ubezpečoval jste mě, že je jen mrtvý z toho, jak předtím řádil. Zřejmě teskní po fjordech. Teskní po fjordech, co je to za řeči? Jak jsem ho donesl domů, padl na krovky a už nevstal. Šmolka modrá si libuje na zádech. Nádherný pták, krásně opeřen. Poslyšte, ohledat papouška. Shledal jsem, že jediné, co ho drželo ještě na vidle, byly 2 hřebíky. Ale jistě, museli jsme ho přituknout. Byl on kříže, až by je rozhrazil a frr. Hele, kámo, tenhle papoušek by nefrnknul, ani kdyby do něj pustil 4000 voltů. Ten skapal. Neskapal. Teskni. Neteskni. Exnul. Již ho není více. Ten papoušek není mezi živými. Vydechl a odebral se k předkům. Ten papoušek zesnul. Chcíp, vypustí v duši, odpočívá v pokoji. Nepřitloust ho, čuchá k fialkám ze spodu. Svěsil fangly a přešel do říše stínů. Toto je ex-papoušek. To abych vám ho vyměnil. Než se v téhle zemi domůžete svého, abyste si utloukli pant.